páteřních vlakových linkách z Brna, které provozují České dráhy, by od prosince měly skončit průvodčí. Jejich práci by měli převzít zaměstnanci společnosti Cordis a strojvedoucí. Změnu si objednal Jihomoravský kraj. Dobrý den, vaše jízdenky, prosím. Práci průvodčího dělá Petr Glabazňa 10 let. Cestujícím kontroluje a prodává jízdní doklady, anebo pomáhá s vyhledáváním spojů. Od prosince ale může být vše jinak. Průvodčí by na nejvytíženějších linkách z Brna do Blanska, Tišnova nebo Hustopečí mohly zmizet. Potom jsem neslyšela pořádně, vlastně nedokážu si představit, jaký by to měl dopad. No myslím, že přibudou černí pasažéři. Pokud by průvodčí skončili na páteřních linkách S2 a S3, práce by po nich převzali revizoři. Revize jízdenek by probíhala podobně jako v městské hromadné dopravě. Důvody jsou podle vedení dopravní společnosti Cordis hlavně ekonomická. Předpokládá, že když nebudou muset platit průvodčí Českých drah, z prodeje jízdného jim zbude až o 80% víc peněz. To je ale krátkozraké, oponují České dráhy. Respektujeme rozhodnutí objednatele o tom, co všechno chce mít zahrnuté ve smlouvě. Nicméně bychom v případě těch linek S2, S3 určitě doporučovali, aby byl ten vlakový personál přítomný. Průvodčí totiž nejen kontrolují, ale také pomáhají a zachraňují. Jako třeba loni na podzim v Olomouci, kde právě průvodčí dostal po nehodě cestující bezpečně ven z hořícího vlaku. V prvé řadě vidí, že jenom kontrolujeme jízdní doklady, ale není to jenom o tom. Kontrola a odbavení samozřejmě, ale hlavně ta bezpečnost cestujících jak při nástupu, tak při výstupu. Nevídomým pomáháme, nakládáme vozíčkaře. Pokud přece jen průvodčí z vlaků v okolí Brna zmizí, budou se cestující muset kupovat jízdenky buď na nádražích, nebo v automatech, které budou přímo ve vlacích. Barbora Havlanová a Adam Vincent Bartoš, Česká televize. Slováci zítra v prvním kole začnou rozhodovat, kdo nahradí prezidentku Zuzanu Čaputovou. Pětiletý mandát jí skončí v polovině června. Hlasovat můžou, na rozdíl od loňských parlamentních voleb, pouze ve volebních místnostech na Slovensku. Očekává se tedy, že řada Slováků žijících v Česku o víkendu k volbám zamíří auty i veřejnou dopravou. Na brněnském hlavním nádraží, jak jsme avizovali, kolega Martin Svatoň. Martine, tak loni neziskové organizace vypravily speciální volební vlak především pro slovenské studenty v Česku. Jak je to letos? Dobrý večer. Na první kolo podobný vlak nevypraví, ale už na to druhé na Slovensko vyrazí a vlak z Prahy se zastávkou tady v Brně, tedy v případě, že se to druhé kolo uskuteční a konat by se mělo v sobotu 6. dubna, ten vlak by měl vyrazit o den dřív. Ty běžné vlakové spoje tento víkend na Slovensko, tak konkrétně třeba dnes odpoledne jsou prakticky vyprodané. Podle Slováků, a slovenština tady v odjezdové hale slyšet byla, podle Slováků, se kterými jsem hovořil právě tady na nádraží, tak se to projevilo třeba i na ceně právě u dopravců, kteří tu cenu určují podle zájmu. Na některých spojích byla podle nich proti té běžné ceně až dvojnásobná. Železniční dopravci ale žádné speciální vlaky nevypravují, pouze tam, kde to jde a umožňuje to kapacita, posilují ty stávající spoje, pokud je o ně zájem. Jen doplním, že co se počtu Slováků týče, tak jedno ilustrativní číslo, jenom třeba tady v Brně na Masarykově univerzitě, je zhruba každý sedmý Slovák, sedmý student, ten se slovenským občanstvím. Vysvětluje Martin Svatoň, děkuju ti.